Takže dobrý den, já vás vítám v Chlumě na Cihelně na prvním kole letošního ročníku Jihočeské hasičské ligy a představím vám rozhodčí a činovníky dnešní soutěže. Takže velitelem dnešní celé soutěže je pan Pavel Petrovič. Hlavní rozhodčí je Pavel Salihejda. Startérem je Radim Kango. Koš a základnu si ohlídá Sali. A na čárách stříkání bude Tomáš Papšo a Franta Bláha. Delegátem Jihočeské hasičské ligy pro dnešní soutěž je pan Milan Malý. Měření hadic bude mít na starosti Josef Galásek mladší a Vojtěch Zimmermann. A rozhodčím na přípravné základně Dominik Petrovič. Takže to jsou rozhodčí a teď tomu dovolte, abych představil starostu sboru a tím je pan Václav Birger a starosta obce Josef Traub. Teď poprosím pana Birgera o pár slov. Vážení závodníci, vítám vás u nás v Chlumě. Jsem velice potěšen, že jste nás navštívili na našem sportovním hřišti nebo areálu. A věřím, že požární sport nás bude stále udržovat, řeknu, ve střehu, aby jsme byli připraveni na ostrý zásah proti požárům. Děkuju vám. Hezký den vám všem přeji i já. Mě strašně těší, že jste dojeli v takovém počtu a že jsme se tady mohli po té nucené přestávce sejít v takovém počtu. I v tom počasí, který spíš láká k vodě, tak o to víc si toho vážím. Já bych chtěl poděkovat kamarádům tady ze sboru chlumského za to, že se ujali organizace a že tak zhodně reprezentují naši obec. Chtěl bych poděkovat samozřejmě i vám a to nejenom za teď to odpolední čas, ale i za tu večerní, kdy ten memoriál Pavla Zimmermanna. Jste všichni, když koukám, hodně mladí, takže řada z vás neví, o kom mluvím, ale jste byl to můj kamarád a zaslouží si tu poctu, tu vzpomínku. Takže já bych chtěl vám popřát, abyste měli co úspěch, tak jak si představujete, ale je to sport, takže samozřejmě ne všichni můžou vyhrát, ale důležitý je, abyste se tady cítili dobře, abyste se tady pobavili. Přeji vám hezké odpoledne. Takže děkuji starostům a teď předám slovo Salimu. Jo.
bylo všichni dobře vidět. Které loni v Lišově na nás cyklu Čurka na pol, skončila na čtvrté místě s časem 22.71, ale jen tak činili 20.56. Ale teď padly dobrý časy, tak ty tři vyhodí, ne? A ty to běží ještě jednou, vole. Ale ledeničky vyhrály, jedna se rozmišku. Jo, na to říkal. Ty vole, ten pol. Jedna věc, jsme měli menší zdržení. Jste to prolomili, teď už to půjde samo. Které v Lišově zaběhlo 10. čas 25.64.
Milanovice přijeli. Mám to spožení. Netoší si. Počinuli od Jihočeské hezické ligy. Takže se necháme překvapit, jaký by odpočet prostě. Čas 23:34, na levém končí 22:17. Jetřebice Jihočeské hasičské ligy Chomutov Centrum. Ještě dokončili pokus, zapisují celkový čas. Je to ještě sobino B, ale to zřejmě bylo. Co můžou jenom někdy, protože tam to bylo nedopsali. Ale teď máme před sebou družstvo Sobino. Yeah.
že bohužel tento pokus zůstane nedokončen. Za snahu zatleskáme, prostě občas technika prostě odpoví. Teď se nám chystá Třebín a na přípravné základě Břehové. Z Třebína k nám přijelo toto družstvo. Je Karel Lauzekr. Bčka Roman Sládek, rozdělovač Jan Tibor, levý proud Dominik Vrátný, pravý proud Jiří Beš. Přivolám se, tak jak jsem to přečet, ale to je takže Břehové neplatný pokus, bohužel. To se stává. Píšna přijela v tomto stržení. A koší Jiří Tomáš. Ale vůbec to nebude mít vliv na váš výkon, který bude bezvadnej. Koukneme se, jestli se vám dařilo loni. V Vyšově. Takže se všichni porovnáme to v Vyšovskou soutěží, která byla na cyklu v loňském roce. Vyhledovice bere u nás půlně. Pojďme na to. Pozor! Suj!
je v pořádku. Já jsem to teď měl co radu pokazit. Já mu to trošku hrané, ale to nevadí, ale dopředu to teď moc pěkně. Tak dobrá, krásně dobrá. Máme tady přešlap, to znamená neplatný pokus, ale i tak zatleskáme, protože se vydali na jeho šok a... Toto chtělo, doufám, že proběhne bez větších problémů, nějakých omezení a dnes si užijeme spoustu soutěžních útoků. To je zase nová sila. A to jsme všichni nový akce, korunáč na dílu, zbůhu mesi, sady, sady. Závodní, na místa, přetrhne se. Pozor! Pozorku. Poslední pokus, které nemohlo dokončit svůj pokus pro závod Laperči a jeho stranina. Takže to si dají soutěžní pokus právě teď a po přestavbě dráhy se pustíme do kategorie děvčat a žen. Tím byly novice, Hrdělice B. Takže to je startovní listina kategorie žen. Ještě jednou zopakuji. Netřebice, Lišov A, Břehov, Holubov, Ledenice, Lišov B, Srubec, Přísečná, Mydlovary, Milenovice, Hrdějovice B. Srubec má opakovaný pokus. Přestavbu dráhy, malou pauzu a pustíme se do kategorie žen. Potřebovali by teďkon remizovat. Finále a ještě čtvrtfinále. Stačila by remíza, vole, z Anglii a... Dám ti, abych ani nečekal, že se to poprvé odstartuje. Dám si to na druhé. Dobrý. Zrozuměla pišťalka, to znamená, že bohužel nějaký pokus kategorie, že máme označení jako mě. Tak
pátek já nechám základ, který se nám chystá. Břehov, oni Holubov. Každý toč marhuje s Thank you.
21.91, výsledný čas Lepiček, nebo to vyšel B. Hlavem tačí, ano, na čase 21.27. Já mě potom, abyste brali sobě, ale oni... České hezické lidi. Uvidíme, jak zahájí ten letošní. Kolik to vyjede ze země, půl metru? No, to jo. No. Ale v tomto počasí se mi zdá, že to je... Jak jsem na Slovensku na východní, tak to všichni byli v Americe, ne? Jak to víš, jako za prací. To právě musí být seřízená na to, když to teda dá naplno, že aby to tam bylo co nejrychlejší a přitom aby to šlo teda. Závodníci,
33, 34 a vlevo, 36, 19, podružstvo Hrdějovice B. Kategorie žen, ale celkově... Čtvrté místo dnes bere družstvo děvčat Srubec. Tak a máme stupně vítězů Těskyň. Třetí místo dnes získalo družstvo děvčat Holubov. Za druhé místo můžete dnes zatleskat děvčatům Lišov B. Tak a máme tady místo první a to dnes v prvním kole Jihočeské hasičské ligy získalo družstvo děvčat Ledenice! Tak a pustíme se do kategorie mužů, máme tady Lobo! Zase stupně vítězů, krásné třetí místo, perfektní výkon, takže pohár a odměnu získává dnes družstvo Lišov A. A stupně výš na druhé místo dnes vystoupalo družstvo mužů Žernovice. Kolik se nedostanete, nemusíte ho ježít kudutí. Radost jsme jako doko vyhráli, to je hezký. Tak a teď můžeme tleskat družstvu, které vyhrálo. A to je družstvo Šipoun. Takže tohle jsou výsledky jak soutěže, tak i do pořadí Jihočeské hasičské ligy. A máme tady dvě